Dobrý den, jmenuji se Alžběta Brilová, jsem realitní makléřka a dnes vás vítám v krásné Hoře nad Vltavou. Doslova na samotě u lesa tu stojí nový dům, který čeká, až ho dokončí jeho nový majitele. Pojďte se podívat. Pokud se vám tento dům líbí, tak mi napište nebo zavolejte a domluvíme si prohlídku. A pokud se vám líbí způsob, jakým pracuji a potřebujete něco prodat nebo pronajmout, tak mě kontaktujte taky. Naschledanou.